Jmenuji se Hanka a už 30 let patřím do místní církve. Jsem Bohu moc vděčná za moji celou rodinu, za úžasnou a milující rodinu, kterou mám a ve které můžu žít. Když mi bylo 28 let, tak jsem onemocněla těžkou, vážnou nemocí, kdy lékaři nevěděli, jestli vůbec budu žít. A tak jsme hledali pomoc a tu jsme našli v místní církvi. Našli jsme ji a jsem za to Bohu moc vděčná. Mám taky spoustu zájmu, moc ráda tvořím, moc ráda pracuji na zahradě, moc ráda opravuju i staré věci a dělá mi to velikou radost. Taky ráda pracuji se starými lidmi, moc ráda jim naslouchám, pomáhám, když je potřeba. A tak jsem vděčná za to, že opravdu můžu prožívat prostě tenhle ten čas, svůj život. A děkuju Bohu i za to, že prostě patřím do tohoto sboru a že opravdu mi dává naději na každý den a že můžu každý den se radovat v něm, protože je to dar. Každý den je velikým darem od Boha a já jsem mu za to vděčná.